Ahoj všem, dneska tu mám Volkswagen Touran 2007, je to 2.0 TDI, ale tohle je prostě video pro všechny Turany, takže výměna vzduchového kabinového filtru, který je samozřejmě zase s uhlíkem, je potřeba dodržet takhle správný proudění vzduchu a podíváme se, kde je, takže ze strany spolujezdce, můžeme si tady zapnout světlo, ze strany spolujezdce, že dole pod kastlíkem, jak je vidět tady zase takováhle krytka, kterou stačí tak tady odšroubovat. Tady dva ty kolíčky. Je to plastový, takže opatrně, ať to nezničíte. Tak. Je to celý takhle vytáhnout, to je jenom takový krycí materiál. No. A tady je vidět teda takový šuplík, do kterého se strká ten vzduchový filtr nebo kabinový filtr správně, a ještě je potřeba teda oddělat tenhle ten plast. Takže ten plast je jenom takhle nacvaklej, stačí vytáhnout, je to venku, tak a teď už je to výstupný. No a stačí teda, jak to bylo, zatáhnout tak směrem, jako když vystupujete z auta, a už vidím parádní bordel, jak to dlouho zase nikdo neměnil. Mám radost, že člověk luxuje to auto a teď mu tam všechno napadá. Takhle. Takže tohle to vždycky nemám rád, teda když vám vypadne ten bordel. A můžeme se teda podívat. Můžeme se podívat. Tak. Takže nový filtr. Je potřeba si dopřát něco dražšího, čistší ten filtr, značkovej bude, takže MAN, a taky je s uhlíkovým vláknem, který chrání teda proti virům, a tohle je teda parádně zanesený starý filtr, který teda ze strany dovnitř je docela pěkný, ale prostě je to fakt špinavý. Made in EU. Ale jestli tohle je rok výroby teda, tak no, snad ne. Takže takhle vypadá špinavý filtr v porovnání s novým. Můžeme si na tu stejnou stranu. No. Takže nasadíme nový filtr. Takže já si nasadím takhle do toho filtru, přesně takhle to pasuje a pak se zatáhne dovnitř. Jo, abyste viděli, jak to funguje. Takže strčím filtr do toho pouzdra. Trošku musí zabrat. Tak. Je tam.
natáhnout. Tak. Takže takhle je teda vyměněný kabinový filtr. Děláte to pro sebe, abyste dýchali krásný čistý vzduch. Tak filtr je na místě. Je to zavřený, takže potřeba jenom tady zase zacvaknout ten kryt. Je potřeba tady zacvaknout jenom ten kryt zase. Je to hotový. A ještě teda zase zandat zpátky. Na místo. Se jenom zastrčí ty kraje, tady za ty plastíky. Takhle. Aby to pasovalo pěkně tady na ty děury s těma šroubkama. Tak, dobrý. A přišroubujem. To už je stejně jako předtím zase všechno. Jedno místo. Tak tady. Druhý místo, ať je to vidět zase. Takhle je teda hotová výměna, nic mi nezbylo. Ještě teda musím vyluxovat tady ten bordel. A je to teda všechno. Odebírejte můj kanál zase příště. Ahoj.